Mílil by se ten, kdo by výtvarné otázky spojoval jen s obrazy nebo sochami. Výtvarné umění zasahuje každodenně od rána do večera do našeho života. Linie, barvy a tvary nás obklopují na každém kroku, nutí nás všímat si jich, bezděčně utvářejí náš vkus. Prohlásil jednou Igor Zhoř, který stál u zrodu spolku Mladí přátelé výtvarného umění. Hlavní důraz kladl zhoř na propojení výtvarného umění a běžného života s cílem ukázat, že umění je součástí naší každodennosti třeba skrze estetické cítění v odívání, bydlení, designu běžných předmětů a nástrojů. Porozhledněte se kolem sebe. Tak co? Je tam? Vidíte umění Zamyslete se sami, kdy váš běžný život protnulo vizuální umění. Propojení života a umění bylo jednou z hlavních myšlenek, která zhoře doprovázela i připůsobení v dnes už legendárním spolku Mladí přátelé výtvarného umění. A kdo vlastně byli Mladí přátelé výtvarného umění? Zkráceně MPVU združovalo širokou škálu mladých studentů, žáků i pracujících zájemců, kteří dosud neměli s výtvarným uměním větší zkušenosti. Spolek, který byl založen v roce 1960 a přes 35 let působil při domě umění, pracoval zcela novým způsobem se zapojením diváka do galerijního provozu a jeho aktivní účastí v pestře připraveném programu. Zaměření na mladé členy nemělo ve své době v republice obdoby. Polooficiální program umožnil členům seznamovat se s nejnovějšími uměleckými tendencemi ve světě. Setkávání, společné prožívání, sdílení zážitků z umění a relativně svobodný přístup k informacím o soudobém světovém umění. Ovlivnilo celé generace členů, kteří nasemknutý kolektiv a přátelství dodnes vzpomínají. A vzpomínám si, jak tehdy nějaká paní pokladní mi řekla: Nechcete chodit do výstavy zdarma, za, za, za 1,1 korun ročně, a na přednášky k tomu co jsem říkal ty je úžasná věc, to je výborné. Tak jsem e, se dostal do MPVU vlastně. E, dochodili mě pak pozvánky na významné akce komentáře k výstavám, besedy, přednášky a i exkurze a různé další soustředění, které, které MPVU jednoho rok, rok pořádalo. A hlavně to byl podnět takový opravdu spoustu výborných, výtvarných oborů, technik a vůbec i umělců, kteří v té době nebyli ani známí, ale prostě představovali nové směry, nové, nové pohledy, Pomínám si taky na exkurze na Maršovické rychtě, kdy jsme dělali jaké výtvarné dílny v přírodě, fotáže, asambláže, praktiku land artu nebo smyslového vnímání s Pavelem Holoušem. Prostě byly to výborné akce, které do dneška vnímám jako takové pro ně velice podnětné a pro svůj život velice obohacující. Stejně jako pan Kyselka vzpomínají i ostatní bývalí členové na tvoření s novými výtvarnými technikami, kterými jim akce MPVU rozšířily obzory. Takové výtvarné postupy, tehdy celkem nové, dal dohromady v roce 1966 do uceleného slovníku už zmíněný Igor Zhoř. Víte, co je to dekalk, empaketáž nebo dripping? Chtěli byste si některou z technik vyzkoušet? Klikněte na video a dozvíte se více.